Čas tohoto příběhu je dávný a je pradávný. Mnohý věk na něm uložil prach zapomenutí. Tisíc a jedenkrát naplnil jarní příval himálajských vod až po okraj břehy jezera Mál ve stínu hory Bák. Tisíckrát a jednou od těch dob se obalily květem snítky jasmínu. A v chrámech Kálí a Šivy bohů se jménem strašným a laskavým tisíc a jedenkrát zavonil dým santálových tyčinek při slavnostech květů. A tenkrát, jednoho dne v času toho příběhu, kdy slunce dávno ulehlo v paláci stínů o druhé hlídce noci, udeřil strážce královny na pavilonu v zahradě lotosů do měděného kruhu. Král Gulám vešel do komnat naší jasné paní, královny Sení. Vítej, pane, usedni, jes a pij. Poručím přinést sladkosti a víno. Ne, ne, královno. Zavolám tedy tanečnice. Nevolej. Zpěváka se sítárem? Nikoho nevolej, paní. Všecko víno Indie a tanečnice všech dílů světa dnes nepřinesou mému srdci lehkost. Vyschlo snad do dna jezero Mál? A nebo padl mor do našich měst? Ne, ne. Zničila bouře naše rýžová pole? Král Asad sbírá vojsko proti mně. Sbírej ho tedy také. Už jsem poručil. Což máme málo koní a válečných slonů? Tolik, co nepřítel. Tak na co tedy čekáš? Jsem starý, moje jasmínová paní, už nesestřelím šípem ptáka v letu. Poslední z Asádových pěšáků by mi vyrazil meč z ruky. A princové? Co tvoji synové? Jsou přece hbití jako antilopy. Jsou ještě děti, královno. Boj není dětská hra. A vezír mého vojska musí být muž. Silný jako tygr, moudrý jako želva, věrný jak pes a spravedlivý jako dobrý soudce. Kde však ho hledat? Mám snad prosévat písek pouště? Mám kleknout pod schodištěm svatyně a volat: hej, muži, muži statečný a moudrý, věrný a spravedlivý, kde jsi? Ozvi se, prosí tě král! Můj pane, najdu takového muže, i kdyby byl jeden jediný pod celým Himálajem. Kéž by ti pomáhali hory, vítr i vody, moje paní jasmínu. Král Gulám odešel z komnat naší jasné paní, královny Sení. Pak přišla temná noc bez luny. Jen v pavilonu jasmínové paní se chvěla záře olejové lampy až do raního šírání. A zajitra druhého dne se mlhy nad jezerem Mál ve stínu hory Bák zachvěly. Poslyšte všichni lidé na březích jezera Mál. Poslyšte všichni ve stínu hory Bák. Poslyšte, pastevci, poslyšte vy na rýžových polích, lovci i rybáři, vojáci v drátěných košilích, i zlatotepci, pasíři, pradláci, tesaři, kováři, kameníci, muži všech rodů, poslyšte. Král
Gulám a naše jasná paní sbírají vojsko na obranu země. Najde-li se mezi vámi muž silný a moudrý, věrný a spravedlivý, ať vejde do královy zahrady lotosů, která je nejkrásnější ze všech, a podstoupí zkoušku. Kdo zvítězí, bude vezírem vojska a rádcem krále. Ten hlas a troubení pronikly do všech koutů Gulámovy země. Na třetí den, když padla mlha z hory Bák na jezero Mál, když promodral a zrůžověl černý stín Himálaje, stál před královou zahradou lotosů obrovský zástup mužů. Jsou jako moře, královno, je jich víc nežli vln. Když na ně hledíš, jede z nich strach. Jsou mladí, silní, chytří. Kdo ví? Snad. Ale jsou jich zástupy. Má paní, hledáš jedno zrno ve stohu plev. Vpusťte je do zahrad, ať jdou nejprve do jižního koutu. Pusťte je do zahrad, nejprve k jižním pavilonům. Jsou jako potopa, zalijí všecko. Můj pane, jsou to lidé země, hladoví, žízniví, jak vyprahlá půda. Tam v jižních pavilonech jsem dala nachystat mnoho mis pokrmů a bečky plné vína. Mohou si hodovat až do soumraku, mohou se nacpat k prasknutí. Vešli a hodují, ale ne všichni. Ti ostatní jdou dál. Vpusťte je do severních pavilonů. Otevřte severní brány a spusťte závory pavilonů. Ženou se jako stádo bůvolů a nic je nezastaví. Můj pane, jsou to lidé chudí a zedraní, jako by prošli džunglí. V severních pavilonech na ně čeká nesmírné bohatství. Stokádí plných peněz, šperky a drahokamy dláždí všecky komnaty. Stříbrný déšť tam prší od stropů. Mohou si vzít, co chtějí. A přece jdou. Jdou dál. A jde jich ještě mnoho. Pusťte je do západních zahrad. Jak naše jasná paní poroučí, vpusťte je do západních zahrad. Jdou jako omámení, v očích sen. Můj pane, jsou to lidé prostí, jsou jako hořce na kamenech hor. V západních zahradách je uvítají dívky. Zpěváci udeří do strun a tanečnice podobný motýlům, oděné do sárí duhových barev, budou jim tančit do svítání. Těm nikdo neodolá. Mýlíš se, můj pane? Jeden jim odolal a přichází. Kdo překonal svůj hlad, svou touhu po bohatství, kdo neslyšel lahodné cinkání náramků, když tančí dívky, ten zaslouží, abys mu vyšel vstříc, položil kolem jeho šíje věnec květů a uctil ho, jako uctíváš mne.
královnu a matku svých dětí. Vítám tě, muži, u svého trůnu. Kdo jsi? A jak ti říkají? Padám k tvým nohám, lotosům, králi. Jsem Dévar z rodu zahradníků. Dévare, oblečeš kroužkový pancíř vezíra. Až přijde čas, vyrazíš v čele čtvera vojsk, pěších a jezdců, vozby a válečných slonů. Máš síly a moudrosti dost, abys porazil krále Asáda. To je má vůle. Ty jsi, pane, poručil. Se pětkrát naplnila, nežli pod horou Bák při březích jezera Mál spatřili opět vojska, jimž velel zahradník Dévar, králův vůdce a vezír. Poslyšte, lidé, pastevci a rybáři, vy všichni z rýžových polí, lovci a zlatotepci, tesaři, kameníci, pasíři, kováři a pradláci, poslyšte. Sláva dnes pokrývá vezírovu zbroj. Do slávy se oděl každý voják jeho vojska, neboť porazili na hlavu krále Asáda. Kdo nebyl pobit, toho jali, a kdo nebyl jat, musel se spasit útěkem. Volejte slávu vezírovi! Volejte slávu jeho vojákům! Vezír Dévar vstoupil do králova paláce. Padám k tvým nohám, pane. Přicházím ti říct, že vojsko krále Asáda už není. Jsem s tebou spokojen, Dévare, zahradníku. Dávám ti dům proti mým zahradám na druhém břehu jezera a půdy kolem, co objede tvůj kůň, nežli dnes slunce zapadne. Pane, jsi velkomyslný, tolik půdy? Stačí mi mnohem míň. Jen na zahradu. Jsem přece zahradník. Mé zahrady bys neobjel ani do svítání. Pane, jsi král a já tvůj sluha. Hleď, zahradníku, abys nebyl dlouho sám. Procházky prázdnými komnatami a zahradou ti nepřinesou nic než smutek. Přiveď si nevěstu. A já ji uvítám jako svou dceru. Ty jsi, paní, pravila. Prošel Dévar komnatami a schodišti svého domu a připadali mu pusté. Když pak přišla noc a ulehl, zdálo se mu o dívce, zářivé jako křídla včely, s vlasem temným a čelem barvy labutího peří. A na druhý den Dévar vsedl na koně a jel, třikrát 7 dní po cestách, 3x7 dní po necestách pouští, 3x7 dní houštinami džungle. Putoval za svým snem.
Pak dojel na mítinu vroubenou háji smokvoní, na níž ho uvítala váda s křikem. Hej, tak to není, Azízi, nemůže být. Jak jinak, Anáre, jen tak a ne jinak. Kdyby to bylo tak, raději s ním svoje boty. A kdyby bylo po tvém, roztrhám turban ze své hlavy. A já se spustím na čtyři a budu štěkat. A já vylezu na strom jako opice. Buďte tu zdraví oba dva. Proč se vlastně přete? Můj bratr tvrdí, že jen tak a ne jinak. A on zase říká, že to tak nemůže být. Z takové řeči nejsem vůbec moudrý. Rychle mi řekněte, o co běží. Jsme bratři granátových vil. A každý den k nám přijíždí alespoň jeden ženich. To se ví, sestřičky jsou krásné jako něžná píseň. A ženiši jsou floutkové a šviháci a tlučhubové. Jen přijdou, spustí stavidla svých řečí. Jak jsou stateční a chytří. Co mají polí, lesů, paláců a pokladů. A krákorají klopítavé písně při sitáru. A trousí přemoudřelé průpovídky. Co s nimi? Jak se jich jen zbavit? Já říkám hůl a hnát je z domu. A já za spustit na ně psy. To nepomůže. Vyženete je dveřmi a oni vlezou okny naspátek. Víš snad lepší radu? Tak přece mluv. Proč mlčíš? Slyšíš odpověz? U všech všudy, co pak si o ně měl? Jak pařes. Jako zařezaný. Hej, pane, jak těm hlupákům a bláznům odpovědět? Právě tak jako já. Když hlupák mluví, moudrý mlčí. A kdyby ho měl proud řečí zaplavit, moudrý ani necekne. I hlupáka to jednou omrzí a pak táhne po svých. Má pravdu, Azízi. Je moudrý, Anáre. A my jsme na něj naléhali úplně stejně jako ti blázniví ženiši. Přej si, co chceš, pane, a budeš to mít. I já si hledám nevěstu. Zdálo se mi o ní. A teď ji hledám po celé Indii. Vida. Zase jeden. Ale tenhle není hlupák. Ať si má naší sestřičku. Má-li být ta jeho krásná, krásnější nad Maltý není. Devare, dobře poslouchej. Tam v údolí je Ašokový háj, kvetoucí purpurově. U háje jezero a uprostřed jezera zelený ostrov. Na ostrově stojí pavilon a u něj granátová jabloň. Ta plodí granátová jablka, zlatá a nachová. A pod ní tryská pramen chladné vody. A v něm se za úsvitu koupají naše sestřičky. Víly z granátového jablka. Ráno, když kohout zakokrá poprvé, 20 krásných sester probouzí tu nejmladší krásnou jménem Maltý. Stříkají na ně chladnou vodu a potírají voným olejem. Jdi tam už za tmy a ukryj se za stromem. Až vystoupí z jablka, dobře si ji prohlédni. Ona se vykoupe a vrátí se do jablka se svými sestrami. Ty pak vezmeš hůl a uhodíš do kmene. Rozlomíš jablka, která spadnou. Vyjdou z nich dívky. A když poznáš Maltý, bude tvou ženou. Jak ji poznám? Jsi přece moudrý. Poradil s nám. Sám sobě jistě také poradíš. No jdi už. Jezero je v údolí, kde kvetou ašokové stromy. A kde s ní ostrov s pavilonem byl. Sličné je údolí, omamně voní ašokový háj a ve tmách jezera odráží stříbro rybích šupin třpit hasnoucího měsíce. A dvě desítky granátových panen čekají na první kohoutí zavolání. Je ráno, den je růžový a vánek sáhl do větví jabloně. A už bubnují o zem nachová a zlatá granátová jablka, rozlomí se a vychází z nich 20 dívek a naposled i 21. Ach, jak je krásná, jako slunce na nebi. Čelo má ze starého stříbra a září jako perla v královském paláci. Kam vkročí, země rozkvétá. Sestry skropily Maltý krůpějemi křišťálového pramene
a potřeli její tělo vonnými mastmi. Pak vzala Máltý do ruky bubínek a hrála jim k tanci. A tu si Dévar všiml čmeláka. Slétl dívce do vlasů a sál nektar ze všech květin, které jí granátové sestry zapletly do vrkoče. Sotva se kotouč slunce vyhoupl nad ostrov, dívky zmizely. A Dévar šel, vzal hůl a udeřil do stromu. Spadlo 5 granátových jablek a z nich vyšlo 5 dívek, krásných jako úsměv noci. Kdo jsi? Co u nás pohledáváš? Jsem zdaleka a hledám nevěstu. Tak hledej, vybírej, zvol si tu nejkrásnější. Už jsem si vybral. Kterou z nás? Sami jste řekli, tu nejkrásnější, Máltý. To jsem přece já, anebo já? Ne, ani jedna z vás. Mezi vámi Máltý není. Tak hledej dál, snad Máltý najdeš. A opět se snesla k zemi hrst granátových jablíček a z nich vystoupily granátové víly. Sestřičky, tenhle mládenec si hledá nevěstu. Pojďte sem, chce tu nejkrásnější, Máltý. Nechce žádnou jinou. Jen Máltý, jenom Máltý. Dobře se dívej ty zdaleka, tohle je Máltý. Má vlasy černé jako z ebenu. Není to ona. Tak tahle, když jde, jako by kráčela gazela. Ne, není. Či tahle, čelo má bílostné jak slonovina. A tahle, oči má jako křídlo vlaštovičí. A tamta, ústa má rudá jako peru plameňáka. A tahle zpívá jako slavík o půlnoci. Ne, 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 ne. Všecky jsou krásnější než úplněk. Ale žádná z nich není Máltý. No co, pokoušej tedy osud dál. Ach, věděl jsem to. Největší krása přichází, když všechny ostatní krásy už prošly srdcem a jdou dál. Jak jsi mě poznal? Snadno, moje nejmilejší. Květem z tvých vlasů se nepřestane opájet ten poblázněný čmelák. Jsi jako ptačí píseň hebitá a z květu na květ přelétáš. Jsi jako číše stříbrem bitá a vínem lásky přetékáš. Ty jsi Máltý, ty jsi má nevěsta, tebe mi přinesl můj sen. A ty jsi Dévar, ty jsi za mnou přišel cestou necestou, džunglí a pouští na ostrov v temné vodě. A našel jsi mě mezi 3x7 krásnými. Půjdeš se mnou? Vždyť jsem tě čekala. Mí bratři nestačili odhánět hejna ženichu. Nasedneme tedy do loďky, pak vystoupíš do sedla a já povedu koně domů k jezeru Mál pod horou Bák. Ještě ne, můj milý. Ještě jednou vezmi hůl a udeř do stromu. Spadla 2 jablka. Nachové a zlaté? Chceš-li být šťasten z Máltý vílou z granátového jablka, nejmladší ze sestřiček, seber je a dobře ulož. Až přijdeme do tvého domu, obě rozlomíš a v době dešťů zasadíš zrna. Je v nich skryt život, v nachovém můj, ve zlatém život našich budoucích dětí. Střez zrna jako oko v hlavě, než vzejdou. Střez dobře stromy, které vyrostou. Budeš-li špatný strážce, zůstaneš na světě sám. Můj milý Dévare. Vždyť je v nich život. V tom nachovém tvůj, v tom zlatém život našich příštích dětí. A tak je v obou také život můj. Thank you.
Máltý s Dévarem nasedli do bárky a plavili se na břeh jezera. Dévar pak uchopil za uzdu koně a vedl ho domů. Třikrát 7 dní džunglí a stejně dlouho pískem pouště a stejně dlouho prachem cest. Když byli unaveni, odpočívali ve stínu houští u pramene. Když můj milý vstoupí do zahrady, když mu v tváři úsměv zajiskří, lilie se skryjí za listy, záhon růží zbledne závistí. Zpívala stiše jako cikády, oči máš jak 2 řeky temné, a henna žlutí šafránu zbarvila tvoje ruce jemné. A když pak sedl prach zvířený pod kovami koně pod horou Bák, udeřil strážce královského paláce v zahradě lotosů, jež byla nejkrásnější ze všech, do měděného kruhu. Do paláce vešel králův vezír a rádce Dévar. Padám k tvým nohám, pane. Vrátil jsem se z daleké cesty a přivedl si ženu. Kdo jsi, paní? Mé jméno je Máltý. Jsi krásnější než první hvězda na večerním nebi. Jsem nejmladší z 3x7 vil z granátového jablka. A je laskavá a usmívá se od svítání do noci. Jděte a buďte zdraví. Králův vezír a rádce odešel se svou paní domů. Je opravdu ta nejkrásnější, jakou nese zem. A usmívá se, jako když vítr čeří vodní hladinu. Taková krása měla padnout do klína nejstaršímu z tvých synů. Ale nepadla. A to není dobře. A plynul čas, jako se otáčejí kola vozů. A plynul čas, jako se ženou oblaka po tyrkysovém nebi. Král usedal v zahradě lotosů a pyšnil se, jaká je spanilá, nejspanilejší ze všech. A Dévar smáltý? Můj milý. Voda z jezera už naplnila všechny fontány a splavy v naší zahradě. Kvetou v ní azelky a hyacinty, aloe. 1000 růží, pěništníků, sad granátových jabloní. A v nich je kouzlo tvého života. Napojil s vodou rýžová pole chudých. A ti už nikdy nepřestanou blahořečit královu vezíru a rádci. Protože jim dal obživu. Má milá, v santálové schránce chovám ještě 1 granátové jablko. Můžeš je rozlomit a můžeš zasít první zrno. Dřív než lidé sklidí rýži, bude v kolébce plakat tvůj syn. A plynul čas, jako se slunce žene oblohou,
a plynul čas, jako se vlní moře bez břehu. Lidé si říkají, že Dévar založil zahradu prý krásnější, nežli je naše. Dévar se pokryl slávou v boji a milují ho všichni z vojska. Dévar si přivedl vílu, která by patřila spíš prvnímu z královských princů. Dévar odvádí vody z jezera Mál a napájí zahradu nesmírné krásy. Dévara mají rádi všichni, kdo sklízejí rýži, i jejich bratři, lovci, pastevci a zlatotepci, kováři, pasíři, pradláci a tesaři i kameníci. Dévar! Jen Dévar a Dévar. To jméno jako by hřmělo celou zemí. A jméno Máltý, jeho víly s usměvavou lící. A plynul čas, jako se mihotají hvězdy, a plynul čas, jako se řítí létavice. Dévar už zasel všechna zrna granátového jablka a Máltý, krásnější než dřív, si hrála se svými dětmi ve stínu jabloní. Sedm z nich kvetlo úbělem a v sedmi se odrážela něžná motř himálajských ledovců. Má sedm dcer a sedm synů a ta žena z rodu granátových vil se jimi pyšní jako pávice. A Dévar den co den na vlastních bedrech vleče vědra vody, zalévá jabloně a šlape kolo, kterým přivádí potoky vod těm lidem v rýžových polích. Na večer se ta granátová kráska chopí bubínku a tančí a zpívá pro potěchu všem. Dévar mi vždycky sloužil poctivě a věrně. Snad. Ale jeho sláva zvolna rdousí i slávu tvého jména. A tomu nelze klidně přihlížet. Chci vidět jeho zahradu. Chci vidět jeho ženu. Ano. Vyšlete posla k Dévarovi. Vyšlete posla, že ho navštívíme. Posel, ať jede k vezírovi hrádci, že král a jeho jasná paní ho přijdou navštívit v den plné luny. Králově zahradě už vlají praporce. Má milá, vše je připraveno. Stoly se prohýbají sladkostmi a víno voní celým domem. Vstyčili plachtu na králově lodi. 12 tanečnic v duhových suknicích navléká náramky a nákotníčky a barví si víčka. Plachty se nadmuly. Loď je vprostřed jezera. Koberce jsou prostřeny všude, kam tvůj pán a jasmínová paní vkročí. Královská loď už přirazila a spustila kotvy. Zahrada kvete, voní. Fontány zpívají. Kdo by se nerozplakal štěstím, byl by blout. A duše nasycená zlobou. Můj pane, moje jasmínová paní, vítám vás v zahradě svých granátových jabloní. To pro tvou slávu se černají vody jezera Mál a věčným sněhem září vrcholek hory Bák. To pro tvůj krok se prostřely koberce trav a jako baldachín se vlní nad hlavou závěsy větví. Tanečnice se snaží tobě zalahodit a kvítečky jabloní tě prosí, abys je vpustil do svého srdce. Je potěšením vstoupit do tvé zahrady. Dévare,
Takovou krásu jsem ještě nikdy neviděl. Zahambuješ mě, pane. Má zahrada granátových jabloní se podobá tvé lotosové jako svícen slunci. V tvých zahradách je všecko krásnější než v mé. Jen jediné jim chybí. Granátové jabloně a život, který se v nich tají. Můj pane, tvůj vezír se ti posmívá. Ne, královno. Ani stín posměchu v mém srdci není. Chtěl jsem jen říct, že tahle zahrada jakoby byla i mým životem. Slyšel jsi ho, pane? Tropí si z tebe blázny. Musíš ho potrestat, vyžeň ho ze země. Anebo ať ho rozšlapají sloni v ohradě. Ne. Ne. Říkal jsi, ty ubožáku, že je v tvé zahradě zaklet tvůj život. Dobrá, uvěřím tvému žvatlání, zbavím tě tedy jinak života. Hej, sluhové, chopte se rýčů a lopat. Postavíte do cesty bodám hráz. Zahradám slavného zahradníka Dévara už nedá jezero mál ani krůpěj vody. A moje zahrada lotosů zas bude nejkrásnější. A ty se střes přinést do sadu jabloní jediné vědro vody z jezera. Postavte hráz, ať do rozbřesku dne už neprosákne do zahrady Dévara jediná kapka. Je opět ráno. Den je růžový a nad jezerem bloudí mlžné mátohy. Sluhové krále přihodili na hráz poslední hroudu země. Ani krůpěj vody neproniká do zahrady granátových jabloní. Kolo ženoucí potoky vod krížovým polím je suché. Jdou hodiny a prvního dne bez vody se blíží slunce k nadhlavníku. Můj milý, slunce pálí. Slunce žhne, jako by kovář dmychal do výhně. A splavy v zahradě. I fontány přestaly zpívat. Růže kloní květy k zemi, jako by se chtěli napít z pramene. Hyacinty svěsily meče svých listů. Pane, jsem z lidí rýžových polí a posílají mě k tobě moji bratři. V polích potlesla voda sotva ke kotníkům. Nemáš-li sílu šlapat kolo, které nám dodává vodu, přijdeme a budeme šlapat sami pro pole i pro tvou zahradu. Mám síly dost, ale král Gulám dal postavit hráz a vzal nám vodu. Což si mu věrně nesloužil? Závist se zmocnila jeho srdce. Chce, aby jenom jeho zahrada zářila svěžestí. Vždyť nás se zahubí. Snad pomůže večerní a ranní rosa. Snad pošle Himálaj bouřkové mraky. A byl den druhý. Do zahrad a polí nevpustila hráz ani kapku vody. Můj milý, slunce je řežavé a země pálí jako písek pouště. Povadly květy až hoku. Jehličky píní se barví do hněda. A naše děti, Dévare, sedí ve stínu, jako by měli v nohou olovo. A já jsem také mdlá. Před očima mi tančí kruhy. Na granátových jabloních už rezavějí květy. Dévare, posílají mě k tobě moji bratři. Slunce vypilo všecku vodu na rýžových polích. Když nedostanou vláhu, rýže zaschne, nebude co jíst. Pomoz nám, pane zahrady s granátovými jablky. Vždyť i tvé stromy slunce sežehne. Vyčkám ještě den.
Snad se ten šílený král ve své zahradě lotosů už nasytil své pýchy. Přijď zítra o polednách zas. A byl den třetí. Jedinou krůpěj vody z jezera Mál nepropustila hráz do zahrady granátových jabloní a na rýžová pole. To slunce plápolá jako hranice, jak statisíce pochodní, a vysouší i morek v kostech. Můj milý, našim granátovým jabloním už žloutnou listy. Vidím, Máltý. A ty nemáš dost síly, aby ses usmála na děti. A děti nemají dost síly, aby pozvedli víčka. Nebude-li voda, ztratíš nás, Dévare. Protože v těch jabloních je náš život. I můj. Pane, jdu rovnou z rýžových polí. Jsou vyprahlá. A žízní jako tvá zahrada. Půda v nich prastá a klasy rýže se kloní k zemi. Dost. Dost už těch nářků. Dost pědování. Starče svolej všecky. Lid z rýžových polí a všecky jejich bratry, vojáky v kroužkované zbroji, pastevce, lovce, pradláky, kováře, pasíře i dřevorubce. A ať si každý přinese, čím nejlíp vládne. Dýku či sekeru, srp nebo kyj. A svolej člunaře. A svolej všecky bárkaře. Ať přijdou do mé zahrady. Vítám vás, všecky žíznící. Sedejte do člunů a do loděk, rozveňte plachty na bárkách a vzhůru do královského paláce. Ženy tu zůstanou a prokopou tu ničemnou hráz u jezera Mál, kterou dal navršit král Gulám. Ať opět proudí voda do polí a zahrad. A nežli rudý kotouč slunce vstoupil do zenitu, jezero Mál ve stínu hory Bák se pokrylo loďkami, bárkami i prámy. Všichni pluli k zahradě lotosů a k sídlu krále. Královna Sení, naše jasná paní, vstoupila do komnat krále Guláma. Vítej, paní. Usedni, jes a pí. Tu jsou sladkosti a víno. Na jídlo nemám ani pomýšlení. Dal jsem ti přivést z daleké Perzie nádherný náramek. Je zdoben safír. Ne, pane, nechci žádné šperky. Co se stalo? Pohlédni z okna na jezero. Snad mě klame zrak. Neklame, králi králů. Je plné loděk, plné člunů a bárek a prámu až po obzor. Jedou sem a lidé v nich mávají dýkami a holemi. Dej rychle naplnit pavilony v zahradách pokrmy a pitím. Vším bohatstvím, co máme. A tím tančí dívky a tě věnčí květy, dej jim všecko. To už jsem udělala. Všecko je, jak už jednou bylo. Jsou přece chudí. Zedraní. Hladoví a žízniví. Jsou žádostiví zlata a drahokamů. A jistě jim zalahodí tanec a písně. To je zastaví. A s tím posledním si poradí náš kat. Už přirazili ke břehu. Ženou se k jižním pavilonům s pokrmy a pitím. Jsou jako potopa. Zalijí všecko. Běží dál! A běží všichni, jako by v pavilonech bylo plno hadů a štíru. Mohli se nacpat k prasknutí. Blíží se k pavilonům zlata a bohatství. Můj bože,
Vyhnuli se jim jako tygřím klecím a ženou se dál jako omámení. A mohli být rázem bohatší než já. Vyšli jim vstříc tanečnice s věnci květů. Ti prokladci. Všecky je odstrčili a valí se jak stádo bůvolů. A v jejich čele... Dévar! Dévar. Jen Dévar a zase Dévar. A s ním všichni. Pane můj, prchejme, sice nás rozšlapou jako stádo slonů, ženoucí se džunglí. Prchejme, nežli doběhnou. Král uprchl, královna s ním i jeho děti princové. Naše rýžová pole mají opět vláhu a tvoje zahrada granátových jabloní už opět voní tu věty, Dévare. Zvoní tu fontány, šumí splavy, temně se černá jezero a věčným sněhem září vrchol ty hor. Krok tlumí koberec trav a jako baldachín se vlní nad hlavou závěsy větví. Krásná je Máltý, matka tvých dětí, Dévare, a ty jsi moudřejší než každý z nás, věrný a statečný, rozvážný a skromný. Budeš nám vládnout, pane, tak dlouho, než se naplní tvůj čas. Kéž jeho aspoň 1000 let. A od těch dob už mnohokrát naplnil jarní příval himálajských vod po okraj břehy jezera Mál ve stínu hory Bák. A rok co rok se obalili květem snítky jasmínu i granátových jabloní. A v chrámech Kálí i Šivy, bohů se jménem strašným a laskavým, vždy při slavnosti květů zavonil dým santálových tyčinek. A čas toho příběhu je dávný a je pradávný. Mnohý věk na něm uložil prach zapomenutí. Jen o večerech, když lidé na okraji vesnice usednou v háji pínýjí u pramene průzračné vody, pak sáhnou prsty zpěváka do strun sitáru. A k nebi, na němž ustoupil den vládě noci, se nese legenda o krásné Máltý, statečném Dévarovi a nejkrásnější zahradě granátových jabloní, jaká kdy kvetla na zemi.